Ahoj, pět se vám hlásí doktor Zec, další dílem ze hry Hell Architect, a my budeme stavět v pekle, dál, budeme pokračovat. Tyhle blbci se tady, koukám, zasekli, ano. V minulém díle jsme objevili bug to byl skutečně opravdový. on nestaví odsaď? On staví odsaď? Proč tyhle nepůjdu stavit? Oni možná nemůžou stavit přes tohle. Bug to byl skutečně opravdový, jedna kolonistka hříšnice mi přepadla tady do skrz mapu za hlínu a tak dále, takže to jsme nemohli zachránit a zemřela. A zatím teda upřímně psali jste v komentářích, že prej tahle hra je jako zabugovaná nebo co, nebo ostatní asi říkají, či co, nezaznamenal jsem upřímně žádný další bugy či problémy. Já jsem se tady prokopal, žebřík jsem udělal do tohohle, z toho, k tomu velkému krystalu. Co jsem zjistil mimochodem je, že já tady nemůžu... Že já tady nemůžu stavět tyhle ty pokročilejší věci, jako jak v minulém scénáři. Tu houbovou farmu a polní kuchyň a tak dále. Já to musím prvé vyzkoumat. Ta hra, teďka jsme objevili vlastně, ta hra mi tady dává možnost výzkumu, což zase nebyla možnost v minulé. Oni mají žízení. Oh, šaj. V minulém scénáři. A... Počkejte, já potřebuji tohle postavit. A tudíž... to je novinka. Tak výzkum je zde, výzkum, tohle je Research Stone. Přál bych si teda, aby tohle bylo větší. Já nevím, proč vždycky v těch hrách některých, když máte výzkumní okno, nebo okno výzkumu, kde je jako spousta věcí, tady toho není za stolik, ale je to docela dost. Tak proč udělají jako takhle malý okno? Proč to udělají jako takhle větší okno? K čemu mi to je? Posouvat s tím stejně nemůžu. Vidět zatím tu obrazovku taky jako moc nemůžu. Tak proč to neudělat takhle jako větší? Jo, to já nevím. To jsem nikdy nepochopil. Každopádně, abyste mohli zkoumat, potřebujete postavit tuhle tu special budovu. Research Stone, to je tady ve special kategorii Research Stone. A na to potřebujete special surovinu. Esence. Je super, že mají všude popisky. Jednak i rovnou tady u každý ty suroviny, když... vám to ukazuje, kolik to stojí, tak můžete na to najet a ono vám to ukazuje, co to je za surovinu, to je paráda. A u těch vzácnějších, u těch jako víc jako ne, běžných, jako kov a hlína a tak dále, tak vám to píše, jak to získat. A esence se získává tak, že kliknete pravým tlačítkem na hříšníka. To jsem vůbec netušil, to je novinka, nová mechanika pro mě. A jak jsem byl překvapen, když jsem to použil. No, najdem si tu nějakýho hříšníka. Hele, najdeme si tu nějakého hříšníka. Jakýho hříšníka bychom tu mohli najít? Třeba tak. Alison? Bychom mohli najít. Třeba Alison. Ta je zde. Chudák Alison. Klikneme na ní pravým. A my si můžeme vybrat, jaký obětujeme. Vy je obětujete totiž ty hříšníky. Já už jsem jednoho obětoval tady elektrickým proudem. Jsou tu další typy, je tu vypíchnutí očí, je tu podpálení nebo upálení, je tady infestace s hmyzem a je tady nabodnutí na kůl. Tak asi časem vyzkoušíme všechny. Pojďme to vzít po směru hodinových ručíček. Já jsem měl elektrifikaci, tak elektrifikaci, to zní tak jako, kdybychom zavedli, jak to byla koň spřežka, nebo jak se to jmenovalo, koňské spřežení, kdybychom nahradili elektrickou tou elektrickým vlakem nebo a elektrickou dráhou a tady dáme teda nabodnutí. Yikes. Osmnáct esence? Okay. Ta esence, pozor, zisk esence se odvíjí od toho jejich traitu.
OK, protože já jsem to zkusil vlastně u předchozího hříšníka, u Emily, a ona měla tohle, elektřinu. A já jsem jí zabil elektřinou a dostal jsem 28 esence. Teď tuhle tu, která měla oheň, tak jsem jí nabodl, což by mělo být spíš asi blad, pro blad by mělo být, a získal jsem pouze 18. Takže kdybych ji upálil, tak bych měl víc. Zajímavé. Tak, postavíme tu Luciferu čočku, to můžeme. Dobrá, pojďme tady těžit další věci. Potřebujeme hlínu, potřebujeme železo, potřebujeme hodně taky. Tak, další hříšník přijede za 6,5 minuty. Nemůžeme jich tolik zabíjet. Já potřebuji ještě, abych mohl těžit krystaly, tak potřebuji tohle z toho. Rafinérii, a na to potřebuji ale 25 esence, já mám jenom 21, tak jsem blbě zabil tu, tak to nevyšlo. Já nevím teda, jak mám jako splnit reach the crystal, my jsme jako reachnuli crystal, ale jak, možná tam musím jako postavit třeba, jenom aby tam někdo došel asi, zkusíme. Mine at your risk. Možná ho musíme vytěžit. Nevím, takže uvidíme, postavíme tam zatím tohle. Master, good news. Ne, okay. The first stage, we don't need any crystals. It can be built with basic materials. Okay, abychom postavili základní první fázi, nepotřebujeme žádné krystaly, může to být postaveno se základními materiály, ano. Dobrač. Apparently you're having an issue with the crystals. Brý ráno, sluníčko. Ta dáma z personálního řekla, že tě mám navštívit. Zřejmě máte nějaký problémy s krystaly. Don't worry, little one. Belial is here to help. Neboj se, maličký, Belial je to, aby ti pomohl. Mining crystals is easy with the right technology. Once you have it down, mining the raw material is as easy as pie. Without it, you can't extract sheep. Anything. Těžba krystalů je jednoduchá s tou správnou technologií. Jakmile na to přijdeš, těžba surových materiálů je jednoduchá jako facka. Bez ní nemůžeš vytěžit ani nic. What about the big one? A co ty velké? Co ten velký? Better to start with the smaller ones. Going too big too quick can be dangerous. It's a lot of concentrated energy in one place. I'll be back to make sure you haven't blown yourself up. Radši bys měl začít s těma menšíma. Jít rovnou na ty velký může být nebezpečí. Spousta koncentrované energie na jednom místě. Vrátím se, abych se ujistil, že ses nevyhodil do vzduchu. OK, takže Build the Research Stone, to jsme udělali už předem. To je super, že ta hra počítá s tím, protože mi přijde, že některé věci, třeba v rámci toho suffering v těch předchozích scénářích, mi přijde, že by mohli jako brát v potaz, že já jsem předtím nazbíral třeba už 600 suffering a ona, pak jsem dostal úkol, nazbírejte 300 suffering a měl jsem ho nazbírat jako znova. To mi přišlo trošku jako hloupý, no zbytečný, mohlo to rovnou počítat, to už má nazbíráno, tak čau. Urychlit to trošku. Postavit krystal rafinéry, což máme tady, potřebujeme ještě esence, takže teď to záleží v podstatě na tom, koho zabijeme. Někoho musíme sejmout. Critical Matthew je v kritickém stavu. Robert je v kritickém stavu. Proč je Robert v kritickém stavu? Robert potřebuje na záchod a potřebuje spát. Kde je Robert mimochodem? Robert spí. By se měl zlepšovat, ne? Ano. Tohle je trochu chyba, si myslím, OK. To je bug. Že on je... ono to ukazuje current state, že je spokojený, 850 tisíce. A lefurt to ukazuje červenou lepku, což je nesmysl, že jo. To by měla být zelená. Nebo žlutá třeba, nebo zelená. Teď se to změnilo, OK, na žlutou. Dobrá. Jsou mrtví. Harry! Harry krev, OK, kde je Harry? Harry, jsi tady. Harry, jdu do baráku!
Tu nabodneme. Ta by mělo dát hodně esence. Předtím bylo 18 se špatným traitem. Teď má krvavej 10. Takže to náhoda. OK. Zřejmě. Dobrá, nevadí. No tak, no vadí, ale OK. Co jsem myslel, že to je líp udělaný? Ale to tam nepíče, jako že to je... jo, že to je... že se to odvíjí od toho. Když se koukneme na ty kolonisty třeba, tak ono to tam nepíše u toho jejich traitu, kde seš sakra. Aha, tady takhle. Blad. To tam píšou jenom, že to má ovlivňuje to, jaký ten mučící přístroj. Jaký ten mučící přístroj jim přiřadíme. Hey Junior, I hear Lilith herself briefed you. How's it going? Ano, Lilith nás. I'm impressed. When you're done, I'll give you a few pointers on how to mine crystals and find eternal glory here in hell. OK, vysvětlí nám, jak těžit krystaly a jak získat věčnou slávu v pekle. To zní jak potíže. OK, extract crystals, upgrade the Lucifer lens to stage 2. Stage 2, 100 krystalů. No, potřebujeme na výzkum krystaly. Takže teď už můžeme těžit krystaly, ano, výborně. Jej, jsem zvědavý, jak to bude těžit. Já nemůžu těžit tu hlínu, na který jsou. Já musím vytěžit prvé... ten krystal jako takovej. OK. Jsem právě myslel prvé, že to vytěží tu hlínu. Tak, tady uděláme takhle těžbu. Kolik to je? 2 krystaly? Wow, jenom 2 krystaly za tu vytěženou věc. 10 krystalů. A, oni jsou podle velikosti, evidentně. OK. Jo, takže to určuje velikost i. Dobrá. Když na to kliknu, tak je to... Můžeme upgradeovat a tím asi odemknu ty modrý krystaly, že jo. Sulfur crystals a soul crystals. Research. Ano. Jsou vzácné. OK. Dobrá. Jídlo máme, vodu máme. Nic lepšího si dovolit aktuálně nemůžeme, protože všechno je to v rámci výzkumu a ten výzkum je na základě krystalů. Potřebujete krystaly zelený, abyste odemkli věci. Tam dosáhne. Mě zajímá, jestli ty krystaly rostou. No, jestli to vytěží? A možná půjde odsaď. Schválně, on půjde asi odsaď. Teoreticky může být asi sem, co? Tady takhle. Tak, já si říkám, jestli nepoužít prvé nějaký ty krystaly na ty upgradey. Nebo na ten výzkum. Abych měl lepší jídlo, abych měl lepší vodu a tak dále, ale nejsem si jistý, jestli to je potřeba. Tenhle krystal můžu taky vytěžit, myslím, že ještě. Dobrá, necháme to takhle běžet na hodně času trávíte tady v třetí rychlosti. Co jsem četl nějaký recenze, myslím, že oni mají Alt je na Steam. Já jsem se chtěl podívat tady ještě na Steamu. Byla nějaká recenze česká. Negativní. On to má smíšený recenze. A pouze 99 hodnocení. 59%. A pouze 99 hodnocení. To je fakt tragický. A borec hrál půl hodiny a vrátil to. A napsal tady recenzi, že hra je dost prázdná a cena kolem 20 euro. No, když u něčeho strávíš půl hodiny, tak je jasný, že toho příliš mnoho v té hře ještě neobjevíš. Upřímně. Protože za půl hodiny neprojdeš ani tutoriál. Takže to je jeden problém.
Je to do velké míry kopie Oxygen Not Included. Není to kopie Oxygen Not Included, je to stejný žánr, jako, nebo podobný žánr jako Oxygen Not Included. Když bych to nazýval kopií, tak a to v hrách je velmi jako pojem, který je dost jako, jak to říct, takový levnej, levně se používá. Je to kopie toho. Myslím, že můžeme se dostat, když budeme nazývat hry kopiema, až k nějaký první úplný hře do minulosti. Jo? Můžeme říct, tohle kopie tohodle, tohle kopie tohodle, tohle kopie tamhle toho, tamhle toho, tamhle toho, tamhle toho, jsme v roce, já nevím kolik, a mluvíme o Pongu. To je prostě hloupost tohle. Hry jsou nějakým žánru. A tohle je žánr prostě nějaký budovatelský hry z druhého z pohledu jako plošinovka v podstatě. Když už bych říkal, že to něčemu podobný, tak je to Hammerthink. To už spíš, protože je to dost v tomhle ohledu stejný princip. Oxygen Included je v mnoha ohledech víc propracovaný. A je to víc do Rimworldu. A rozhodně samozřejmě Oxygen Not Included lepší. Tohle je taková velmi, řekněme, jako jednodušší hra ve smyslu o starání se o kolonisty, hříšníky. Tady není potřeba nic vyloženě jako extra řešit. A už máme nazbírané ty krystaly? Ještě nemáme. Já bych mohl se utěžit, jo? A to samozřejmě taky odpovídá tomu hraní. Že to úplně prázdný, to bych jako neřekl za stolik. Jsou tu scénáře, jsou tu mechaniky, ale ano, není to bůh ví, kdo ví, jak úžasná jako hra. Nápad učit lidi a mít jako zdroj suroviny. A mít to jako zdroj suroviny. No, to dal jako jediný plus. Okej. Okay. Je to kopie Oxygen Not Included a doslova bez obsahu. To bych asi s tím nemohl souhlasit. Ale chápu, že po půl hodině hraní se to tak zdá. Minus. Koloběh, jak co nejdéle mučit obyvatele a zároveň něco nejdéle udržet naživu, je sice nová mechanika, ale velmi rychle omrzí. No. Ale se dá říct taky o, já nevím, o krmení kolonistů. Nebo o ukojení potřeb jako chodit na záchod, nebo něco takového. Jo, jakože, já nevím, to se dá říct o každý druhý mechanice. Takže to nevím. Animace celkově, ale minus, animace celkově. Ale především mučení a utrpení působí, že mají hodně velké rezervy. To mi přijde dost subjektivní. Mně se strašně líbí ten art, který tady mají. Vůbec všechno, jak je to stylizovaný. Jo, jako ano, je to jednodušší, ale to je, jednoduchosti je kolikrát síla. A tady mi to přijde jako dost vhodný do toho. To je zase jako velmi subjektivní asi. Osobně jsem chtěl utrpení říčníků nasávat jako desert po večeři, ale tohle ne, okej, to nechápu, ale dobře. Jo, ve večerníčku jsem jako malý kluk potkal větší maso. Aha, no tak já nevím, si jdi zahrát něco jiného. Sukubus, nebo tohle nebylo. Tohle jako vtipná. To je jako stěžovat si, jestli jste někdo viděl s Adamem Sandlerem Malý Nicky, to taky se zaobírá ďáblem a peklem a hříšníky a mučením a ano, taky můžu říct, že jsem viděl strašidelnější zobrazení pekla v jiných filmech a tohle bylo pěkně trapný. Ano, protože to byla komedie. Tohle taky je spíš jako komediální záležitost. No, okej. Okay. Dobrá. Minus. Kopie. Okej. Okay. Takže nikdo už nemůže udělat hru ve stejném žánru. Dobrá. Prázdné. Doslova za chvilku není ve hře co nového dělat ani objevovat. Ta hra má problém s trošku s dávkováním toho obsahu.
ale nevím, co hrál, že neměl co dělat za chvilku. To teda netuším. Předražené. 20 euro. Dobrý nápad, nestačí. Vizualizace nic moc, to už tam dával. Doslova vše vypadá stejně, nenašel jsem žádné další biomy, vše je prostě červené a hotovo. Neměl Oxygen Not Included biomy až v nějakém DLCčku nebo v updateu pozdějším? Nevím. Srovnat to s Oxygenem je velmi nefér, protože Oxygen je hra, která je hodně jinde, co se týče vývoje, za prvý. A za druhý... je samozřejmě složitější díky tomu, že tam hrajete na různý... hrajete si tam na instalatéra, prostě je to simulátor instalatéra, různý trubky a... plyny a co já vím, co všechno, prostě tyhle ty nesmysly, které tam musíte řešit. Jako, ano, to v tom je Oxygen složitější. To nevytěžíme. Tady koukám, že jsem narazil na další chybu, co mají. Že my jsme máte nazbírat, ale to je stejný problém, to oni mají blbě naprogramovaný, to je stejný, to, jak to suffering, tak tohle to. Vy máte nazbírat 100 krystalů, my jsme je nazbírali, ale my jsme je použili na, takže jsme to splnili, že jo, a pak jsme je použili na stavbu Luciferovi ty čočky, takže ono nám to zase zrušilo, protože jsme je už neměli. Ty krystaly, protože jsme je nazbírali a použili jsme je na stavbu toho, což tam odfajfkovalo, ale zase nám zmizelo tohle. Jo, tohle je absurdní teda. Ano, to je stupidní. A nevím, jako... neříkám, že tahle hra je nějak úžasná, že vás bude bavit stovky hodin, jako třeba Oxygen nebo RimWorld nebo něco takového. A jako rozhodně asi to nemá smysl kupovat za plný peníze, to jako v kolik to stojí plný peníze. Takhle, samozřejmě, jak jsem říkal na začátku série, a jak je, teda doufám, pod videama uvedeno, myslím, že to tam by mělo být uvedeno, jestli jsem to tam nezapomněl. Ano, hru jsem obdržel zdarma, takže to, to jen tak jakože na rovinu, ale počkej, tady jsou jiný biomy, na fotkách dokonce jsou jiný biomy, úplně, no biomy, no to jsou spíš jiný prostředí. Ono jestli náhodou... Ono jestli náhodou po půl hodině hraní, jestli nechcete po té hře moc, jo? Že máte nahráno desítky, ne-li, počkej, je tam u toho človíčka uvedeno, má tam ten recenzent uvedeno, kolik odehrál hodin v Oxygen Not Included. Protože jestliže hrajete něco desítky, stovky hodin a pak to srovnáváte s něčím, co hrajete půl hodiny a vadí vám, že tam není spousta věcí, které jste... OK, Oxygen to jenom 46 hodin, tak to zase nemá tolik nahráno. OK, a i přesto, jestliže hrajete něco 46 hodin a pak hrajete něco půl hodiny a vadí vám, že ve hře, kterou jste hráli půl hodiny, není ten samý obsah jako ve hře, kterou hrajete 46 hodin. To jako není fér. OK, máme kopat. Počkej, oni mají hlad? Proč mají hlad? Šmeli glup? Mr. Belial said to. Do you see Belial here? No. Get on with it. After that last episode, I have to... we have to prove ourselves. What Lilith wants... Lilith gets. In this case, that's a lens. OK, já musím vyřešit, proč mi tady hoši nechtějí papat. Já myslím, že to má něco společného s tím lens, tím asi. Je možný, že tady nemůžu sejít nějak dolů z toho? Asi jo. Kyla vaří,
No nevaří, Kajla nevaří, Kajla se fláká. Já musím uvařit nějaký další jídlo. Počkej, musíme uvařit, nebo udělat další cauldron aspoň. Nebo mi zase zemřou. Jestli mi zemřou, tak je rovnou kuchnu teda v tom případě, ale jestli by měli zemřít. Tady třeba, co se mi nelíbí, je, že se nedá odfiltrovat, nedá se odfiltrovat tyhle ty mrtví hříšníci, nebo třeba proč nejsou na dně, jo? Ta hra by měla být ještě asi upřímně v předběžném přístupu. To by asi ještě jí svědčilo. Počkej, není ještě v předběžném přístupu, nebo už to fakt vyšlo? Už to vyšlo, okay. Ta by měla být v předběžném přístupu. Za tyhle peníze ještě by měla být v předběžném přístupu, to jako... Ještě tam jsou chybky. Ten výzkum na levém altu je fakt nesmyslný, teda to zkrátka. Jo, levým altem se otevírá výzkum, to vždycky dám alt tap a otevře se mi výzkum. Tak, počkej, já tohle asi, oni jsou všichni dole, dobrá, oni jsou všichni dole. Nebo nám někdo zemřel, nezemřel nám nikdo asi. Tenhle vypadá, že je na tom velmi špatně. Je skutečností, že tyhle ty... Tohle starání se o tady ty hříšníky je relativně takový hodně jako zjednodušený. Ona celkem ta hra je taková zjednodušená. A to je prostě potřeba brát v potaz. Není to hra nějak komplikovaná, není to hra nějak složitá. Rozhodně jako lidi, kteří se vyžijou v složitostech a komplexnosti her, jako je, já nevím, právě Oxygen, nebo já vím, že to není stejný, ale je to jako složitá hra, jako Factorio a podobně, tak prostě tady, jo, jako ty řetězce a různý, jak všechno co propojit a jak co dělat efektivně a správně a jak propočítat něco. Ne, to tady takovýho nic není, tohle je prostě taková vtipná malá hříčka, která má hodně osobitý vzhled, ale jo, to je potřeba si brát tak, jak to je. Jako za plnou dardu bych to nikomu nedoporučil, upřímně. Za plnou dardu to nekupujte. Až to bude třeba v 50% slevě, proč ne? Ale za plnou dardu to nemá smysl. Já potřebuju, jo. Tenhle mi umírá, nebo co ti je? Pití máme. Pití máme spousta. Tady máš... A co chce? Pití a spát? Krabice je volná a tohle. To je taky zvláštní, že se nejde napít. Já nevím, že se nejde napít už při tom oranžovým. Tohle by bylo docela dobrý třeba, jo? Kdybyste to chtěli už... On se dá až při červeným napít. Kdybyste tohle to mohli jako ovládat třeba nějak... Ale pak říkám, pak už se ta hra přesouvá do těch složitějších sfér a do něčeho, co to vlastně ani není ta hra, že jo. O co se ani nepokouší. Jo, tady nemáte žádný priority na nastavování 1, 2, 3, 4, jak v Oxygenu nebo RimWorldu. Tady nemáte žádný zónování, tady nemusíte řešit, jak se vám přelívá kyslík a oxid uhličitý a voda a co já vím, všechno někde. To tady neřešíte. Oh man, I can't see shit. Okay, co se stalo? F is this? Co to za kraje? Co jsi udělal? To se nebyl, jo? What did you tell them to do? I wanted them to wait for me before they started digging. Chtěl by, abychom na něj počkali. You should have told me you wanted to dig. Now look what you've done. Jak jsi chtěl kopat. Teď se podívej, co jsi udělal. My uchom máme 5800 krystalů. Hold it together, Belial. What's all the shouting? Zazel. I can hear you all the way over in my circle. How the fuck am I not supposed to blow a gasket? Do you know how hard it is to find crystals like this? Všechny těžký dejít krystaly jako tohle. Možná to můžeš nějak opravit. What? Co? Jako na takhle relativně malou hru, a navíc bohužel na tak neúspěšnou hru, má, jako mě překvapuje, jak mají dubbing, jakože udělaný, propracovaný.
To je docela jako... Then we can do a transfer from my circle and everything will be a-okay. Docela to? Docela... Where else can I find crystals like this? To je zajímavý. Hell is my home. I care about it more than my horns. Yeah, I can explain. I can explain. Pomalu by to přijde, kdyby tady byla kampaň nebo něco takového. O to se vůbec nesnáš. Come, have a drink with me. Look what you did to it. Shame on you. But that blast really got my blood pumping. What a thrill. Možná bychom se měli vrátit zpátky do práce. A já se jdu podívat, jestli je Lilith okolo. OK, v třetí fáze tohodle postavíme. Já nevím, já bych chtěl už skončit tohle video, ale nevím, jak je dlouhý ten scénář. Jestli skončí za dvě minuty, tak se mi nechce. A my máme všechny krabice plný. OK, počkej, co to je, Bčko? Já nemám hlínu. Oh no, my nemáme hlínu. What's going on here? The electricity's been going crazy and we could hear that explosion and lose Frank. Report. No, takže ten mladý s tím impem. Frank wishes to tell you that under his firm leadership, the great energy charge in that large crystal was safely discharged. Allowing us to successfully accomplish a great deal of crystal mining. Pan Frank vám chce říct, že pod jeho pevným vedením jsme bezpečně získali nebo odjistili ten obrovský ten náboj v energie v obrovském krystalu, a což nám umožnilo úspěšně vytěžit velké množství krystalů. Is that right? Je to pravda, Franku? Modest as I am, tak jak jsem skromný, tak... Tooth my own horn, okay, to neznám tohle úsloví. Dobrá, well, no. I guess that last pep talk worked wonders. I am impressed with your attitude, rookie. Yeah, okay. Therefore, you are no longer a junior. Oh, už nejsem mladší. Už jsem pan pekelný designer. Unbelievable. Unbelievable. That was close. Although, I believe Mr. Frank is growing less fond of us. Ano, pan Frank nás už nemá tolik rád asi. No, to je pravda, potěšit každýho nemůžeme. Juhu! Well done, you've just finished scenario 2, unstable crystals. Jaký achievement jsme dostali? OK. Dobrá, tohle já zavřu. Tohle já uložím, save, scénář, jasně, OK, my se podíváme, quit to my menu, ano, ještě se podíváme, protože přijde mi, že to je jako relativně dobrý závěr této celé jako série v podstatě. Máme scénáře tady, těch scénářů je tady, my jsme hráli Issue with Lies, Unstable Crystals, a pak je tady Pink Hell, tam už mimochodem je no, jako jiný biom, řekněme, ale... To samý Surprise from Heaven. Ta mapa vypadá jinak. A ono se to hejbe ty obrázky na základě myši. Pak je tady Between the Devil and the Deep Sea a Battle Royale. Takže nám zbývají ještě 1, 2, 3, 4 scénáře. Po 4 scénářích máte sandbox, který můžete hrát, takže si můžete hrát jak chcete. A jo, to je asi všechno, no. Je tu tutoriál za tutoriál je achievement. Se splnění se tutoriálu. Hell Architect není špatná hra, je to hra, která potřebuje ještě trochu práce, péče. Já myslím, že oni na tom pracujou, jestli se nepletu, jestli vycházejí furt nějaký updaty či co. Oh, roadmap, OK. Mají tady nějakou roadmap, co je dál pro Hell Architekta. Hotfixy, ano, to by bylo potřeba. Narazili jsme na jeden zásadní bug, a to, že nám hříšník propadl skrze mapu. A narazili jsme takový drobný bugy v ukazateli té příčetnosti, že sice to ukazuje červený, ale už jsou vlastně v zelených číslech, to je taky jako... Taky drobný problém, asi řekněme. Translation fixes, takže opravy překladů, pak balancování a pak nový obsah.
Jakmile vyřešíme tyto problémy, můžete se spolehnout na budoucí vývoj hry a co to znamená, budoucí vývoj pekla, co to znamená. Nové budovy, nové legendy, nové mechaniky a nové dekorace. My jsme ještě úplně jako neodhalili jednu zásadní věc. My jsme ještě úplně neodemkli tu hru jako takovou velkou. Nebo všechny funkce v té hře. Což já uvidím teda, jestli když bude co hrát, tak je možný, že Hell Architect už uložíme k ledu. A pokud nebude úplně vyložit co hrát, je možný, že v Hell Architectu budu dál pokračovat. Takže uvidíme. Vždycky záleží na sledovanosti taky. To je pro mě jeden z takových těch zásadních ukazatelů. Za prvý to, jak mě ta hra baví, a to jak, za druhý to, jak je ta hra sledovaná. Pokud ta hra není sledovaná, nemá smysl jí hrát dál, že jo? Minimálně takhle, nemá smysl jí natáčet dál. Když ji někdo nesleduje, nebo minimum lidí, proč budu natáčet, že jo? Hell Architect je relativně dobře sledovaný, jo? On je to nový, nikdo to asi moc netočí, takže proto lidi to sledujou. Uvidím, jak dlouho to tomu vydrží. Každopádně, co tady mají, no, my jsme ještě neodemkli pořádně ty legendy, jo? Což jsou, tam můžete mít mučit Hitlera, můžete tam mít různý taky jako osobnosti z historie, měli jsme tam Bátory. No, takže jo, uvidíme. A jak tohle dopadne, takže je možný, že budeme pokračovat dále, je možný taky, že už to zabalíme, to se ukáže v následujících dnech. Každopádně pro dnešek je to všechno. Hell Architect já můžu jako doporučit, to možná bych chvíli počkal, i spíš na slevu asi. Počkal bych až v opravě hlavně na ty bugy a tyhle ty věci. To oni vypadají, že na tom pracují, protože tady furt vydávají nějaké updaty nebo takové věci, takže to je docela dobrý. A jestli budou vydávat nový obsah, tak tím líp. Jo, ale rozhodně nečekejte žádnou extrémně jako složitou náročnou hru ve stylu Oxygen Included. To ne, je to jednodušší. Počkal bych třeba klidně na nějakou tu 50% slevu, což vzhledem k tomu, že ta hra je relativně jako neúspěšná, bohužel z nějakého důvodu, asi nevím, přijde, že získali málo influencerů na svou stranu, protože od 18. srpna pouze 99 recenzí a smíšený hodnocení, to je špatný, no. Takže ta hra bude brzo v nějaký slevě. Hele, z Hell Architecta řekněme takhle, prozatím vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle hru a my se uvidíme s Hell Architectem třeba i příště, někdy, v brzké době, a nebo zase třeba s jinou hrou. Tak čau.